dát mu prachy a utíct, takže fakt jsem z něj měl strach nějakým způsobem. A tohle focení proběhlo úplně stejně, jakože čau, hele, já tě znám už od 13, prosím tě, my děláme jakou kapitolu o hardcoreu, nevyfotil by se stál. A tak jo, no. A dal tuhle pózu na stranu, blesk a odešel, prostě odjel rovnou. Takže zároveň jsem fakt šťastný, že v té knize je, protože pro mě je to bytost z mýho dětství. A u něj je, rovnou říkám, jako ta láska k té disciplíně, což v jeho případě je hardcore, to je taky opět až za hrob, protože já ho vidím na každém hardcoreovém koncertě v Praze. Vždycky tam je, buď má stánek, nebo jenom stojí a pije pivo a poslouchá, ale jako to je ortodox číslo jedna. Další prostě hardcoreisty, tohle je taky vlastně díky té knize se stal mým strašně dobrým kamarádem, tenhle kluk. To je ten kluk, o kterém jsem říkal, že Straight Edge jako už je pryč. A teď spolu chodíme na pivo, no. Tak jako, ale stejně, jako když si to člověk přečte, jak Animal Rights, jo, a tak, jako jsou to prostě hodný gorily v podstatě, což je skvělý, že jsou to jako relativně ostrý kluci, který zároveň jsou prostě pozitivní. Nějaká parta hole, kterou jsme vytáhli na hardcoreovém koncertu na 7 ven a nechali jsme je vyfotit. Opět jako mě baví si číst jako veškeré ty věci, trička, výrazy, účesy, kérky. Jako, líbí se mi to, jak je to celý složený dohromady, jaký to má výraz. Hodně zvláštní parta lidí, gotici, že jo, tak oni tvrdí, že jich je asi 100 jenom v Praze. A je to dost možný, protože já jsem byl na 3 akcích gotiku a vždycky jsem tam potkal úplně ty samý lidi. Takže to je opravdu strašně úzká komunita lidí, která všichni se navzájem znají. A bizarní bylo, že jejich první setkání, naše první setkání s nima bylo na pikniku. Že tyhle lidi takhle vymoděný se vyrazili na piknik s košema v létě a někde si odevřeli ty koše s těma limonádama a zeleninama. Jako tak jsem si říkal, co to do prdele je tohle, že jo, jako gotici, který sedí na trávě na pikniku, no tak to přišlo úplně bláznivý, ale taky opět jako skvělý popkulturní mix, že jo. The Cure, prostě punk, zároveň poslouchají nějaké ještě jiné divné kapely, a tak dále. Tady to je fotka z toho pikniku, kterou my jsme někam potáhli jako bokem k nějaký betonový zdi, protože nám přišel úplně bizarní je fotit na té trávě s těma košema. Ale opravdu tyhle lidi přišli s piknikovými košema na parukářku v Praze v létě a rozjeli prostě piknik tak, jak se má. Takže gotici. Emo subkultura, jestli se tomu tak dá říkat, a právě proto i záměrně říkám emo subkultura, která v současné době v podstatě neexistuje. Tuhle kapitolu dostal na starosti Kai ze Sunshine, kterýho jsem se ptal, ty nějak jako si na ty lidi napojený, nebo si byl součástí, nebo já nevím co. A on říkal, hele, to bude obrovský problém, protože v téhle komunitě už se dneska nikdo nehlásí a ty prapůvodní emaři s těma současnýma emařema nemají nic společného v podstatě. A opravdu jako byl to pro mě naprosto nečekaně jeden z největších oříšků té knihy vůbec sehnat ty lidi dohromady a donutit nějaký lidi se přihlásit k tomu, že jsou emaři, protože všichni říkali, ta stará generace říká, já už se nechci mít nic společného. Emo v současné době není vůbec to, co já jsem zažíval jako emo. A je pravda, že když jsem si vzpomněl na ty 90. léta, pro mě na 7, pro vás třeba někde tady, tak emo bylo samozřejmě něco úplně jiného, než je teď, jakože to je nějaký hezoučkej kluk s patkou černý, že jo, který jako poslouchá nějakou smutnou hudbu. To je jako, v té době to bylo úplně něco jiného, to byly nějaký jako emo hardcore kapely, že jo, byla to úplně jiná energie, jiná scéna. A jestli já jsem zažil to, že nám vlastně někdo jakoby ukrad ten hip-hop, jo, což o tom já jsem tam napsal tu kapitolu, že to je vlastně život s obětí únosu, jakože vlastně my jsme zažili ten hip-hop v tom prapůvodním stádiu, kdy jsme měli pocit, že to máme pod kontrolou a ta scéna byla naprosto jasně definovaná. Pak se do toho nahrnulo triliarda lidí, o kterých nikdo nic nevěděl, my jsme to byli různý jako magoři, děti, povrchní hovora, který zajímalo jenom jako nějaký obleček a někde takhle dělal ručičkou. Tak
to samý a možná ještě hůř se stalo tomu EMU, jakože vlastně z nějaký malý skupiny lidí se stalo něco velkého a to vlastně ta stará generace to opustila a ta nová o tom nic neví, ani nevědí, k čemu se mají hlásit a opravdu mají jenom černý vlasy a jsou smutný, jo. Takže tato kapitola byla hodně těžká a jsme rádi, že ten Kai to nějak vybojoval. Já když jsem pak potkal tohle kluka, tak on říkal, tyba, já jsem fakt v tom emu, jo, dítě, já vůbec s ním nemám nic společného. Já jsem říkal, jasně, tyba, to je prostě furt to samý a poslouchal jsem to od všech těch lidí, že vlastně oni nejsou emaři, takže bych řekl, že emo zažilo takovej boom, až se rozplynulo v podstatě, až není, neexistuje. A doufejme, že se ta scéna nějak znova dá dohromady a znova se vytvoří nějaký kontury kolem té scény. Na závěr té knihy je kapitola o takovém jako hnutí, který se taky vlastně nechce samodefinovat. A ty lidi taky vlastně měli problém s tím říct, OK, tak budu tam v této kapitole, to jsou hipsteři. Přestože je to vlastně věc, která teďko hejbe, neustále se o tom mluví, vnímáme to, že vlastně ve městech potkáváme lidi, kteří jsou jak ze škatulky, jeden jako druhej, ale vlastně nejsou ochotní přiznat, že teda jsou součástí nějaký komunity. A o tom je i ten text, že je to vlastně komunita, která se nechce sama definovat, přestože je definovaná nějakým způsobem. A je skutečně málo lidí i v Praze, teda, který řeknou, jo, já jsem hipster, jako přiznají to. Přitom je to tam nepřijde nic špatného, spíš to jenom jako ukazuje současnou tendenci, a to je prolínání věcí. A hipstři jsou typický tím, že si ze všeho berou jenom něco a dohromady to skládá nějaký nový tvar. Je to vlastně taková nová metaskupina, která spojuje všechny ostatní dohromady. Mně to vlastně něčím přijde jako sympatický, protože přemýšlím dost podobně, taky jako jsem člověk, který poslouchal metal, rap, vážnou hudbu, depešák, je mi to úplně jedno a dohromady se mi to v té hlavě nějak jako mixuje a nevidím na tom nic úplně špatného. Zároveň problém hipsterství je to, že vlastně toho ty lidi jedou tolik, že vyzobává jenom povrch, že vlastně v žádný tý disciplíně se nedostanou jako do hloubky. A to je vlastně to, co sere ty black metalisty například, který sere, když vidí hipstera s nějakým black metalovým tričkem, protože oni mají pocit, že on o tom black metalu nic neví a že nemá právo to tričko nosit vlastně. Což mají samozřejmě vlastně částečně pravdu, protože oni o tom opravdu nic nevědí, oni jenom řeknou, ty to je super tričko, to bude vypadat dobře tady s těma džínama, který jsou zase úplně odinať a tak dále. Jako. Takže problém hipsterství. Tohle jsou zrovna jako nějaký mý kámoši z Meat Factory, který řekli, hipstři, jasně, to jsme my. Jakože ty s tím neměli problém, protože nemají problém bez ničím a mají všechno v prdeli a vlastně si z toho ze všeho dělají srandu. A to svým způsobem, řekl bych, je i to hipsterství, jako bavit se, je to multikulturní, jako myšmaš úplně všeho možného a řekl bych, že to je něčím jako signifikantní pro současnost. Jediný lidi, kteří mi zavolali a řekli, prej, tam má být kapitola o hipstrech. A si říkal, no, tak jak to, že tam nejsme. Tak jsou tyhle dva lidi, kteří jsou pyšní na to, že jsou hipstři, jsou to sourozenci Hoškovi. Dva umělci, který vlastně dělají muziku, malujou, mají galerie AHM 180 a organizují koncerty v Praze, tak je velmi důležitý jako dva lidi v podstatě. Tak ty vyloženě jako si vyžádali být hipstrama v téhle knize, tak jsem z nich měl radost. A taky si to vybuznili, teda to bylo skvělý, že ono to vypadá, to je focený v ateliéru, ale oni si přinesli i ten background. To mě docela pobavilo, že přinesli vlastně hromadu bordelu, který za sebe naskládali a nechali se u toho vyfotit. Tady mi chybí jeden slide, sakra, škoda. Já v podstatě tímhle uzavírám kapitolu té knihy, která existuje, což je tady to. A řeknu vám jenom na závěr pár momentů k tomu, co se vlastně s tímhle projektem bude dít dál. V současné době s jedním mým dobrým kamarádem, který se jmenuje Honza Zajíček a je to režisér videoklipů, bývalý graffiti writer a black metalista, což je správný jako člověk pro to, aby se mnou dělal tenhle projekt. A to je projekt
televizní série pro ČT2 na téma subkultury kmeny. Doufáme, že to prosadíme. Celá ta hra je rozehraná tak, že se to bude celý produkovat externě mimo českou televizi, protože nevěříme tomu, že by to interně šlo udělat tak, jak si představujeme. A doufáme, že to dopadne. Teď během jednoho měsíce by měl přijít ten proces toho schvalování, tak doufejme, že to celý proběhne. Protože ten tým, jak je vymyšlený a sestavený, tak si myslím, že by to mohlo být opravdu velmi jako kvalitní a že by jednoho dne to byla taky nějaká archa záběrů a informací o tom, jako co se tady dělo. Další projekt, na kterém pracujeme, je druhý díl, respektive nultý díl. A k tomu rovnou jako předesílám, že to, že tenhle díl, ten první, měl nějaký úspěch a je to vyprodaný a tak dále, vůbec neznamená, že my máme potřebu dělat dvojku. Jako, vždycky jsem se tady tomu přístupu jako bránil a jsem si jistý, že by mě nikdo nezmanipuloval, kdybych jako necítil jako nutkavou potřebu ten druhý díl udělat. My vlastně v období, kdy jsme dělali tenhle díl, tak jsme furt říkali, ty vole, škoda, že to nikdo neudělal v 80. letech. Já bych hrozně chtěl listovat knížku z 80. let, kdyby to někdo udělal. A furt jsme brečeli, že to není. Až nám jednoho dne došlo, že vlastně to můžeme udělat i teď. Sice to nenafotí jeden fotograf, ale budeme skenovat archivy lidí, jako je třeba tahle fotka, že jo. To jsou prostě nějaký dva pražský pankáči, který si vyrazili do Berlína. A takovýhle fotky prostě v té knize budou. My na tom pracujeme už, ta věc je rozpracovaná. Místo Karla Veselýho, který se mnou udělal tu první knihu, tak v týmu přibyl místo něj Pavel Kosatík, což je skvělý český historik, takový současný. A ten bude dělat dozor nad tím, abych já jako mladší generace úplně se někam neulít a aby mě to prostě někdo jako odpřipomínkoval v podstatě. Ale máme vymyšlený zatím jako výběr kapitol, jako jsou vexláci, trampové, pankáči, depešáci, folkaři, metloši, diskofilové, alternativní divadlo, starý knír předrevoluční, chataři, skejťáci, chuligáni fotbaloví, nudisti, lidi kolem aut samozřejmě, scifisti, pak zakázaný výtvarný umělci a pak tady máme takový jako boomerang, v kterém se musíme ještě vyznat a nějak jako rozklíčovat, protože se nám ty party překrývají navzájem a to jsou hippies, máničky, underground, dissent a alternativa. Takže takhle by měla vypadat kniha Kmeny 0. Já tady mám jenom pár fotek jako starých pankáčů předrevolučních, který jsem nedávno zrovna obdržel. Jsem z nich úplně nadšený, protože ty lidi prostě vypadají tak skvěle. V podstatě, jak se dneska lidi snaží vypadat, že jo. Tak tyhle lidi mám pocit, že tak vypadají, prostě opravdově, že to je ta doba. A přijde mi naprosto fantastický jako ten jejich výraz. A ta zastavená rebelie v tom, jako, že to je fakt momentka z toho, že někdo jako rebeloval a byl šílený a na všechno sral. Tak ty fotky jako tady plnějí ten skvělý moment toho zastaveného času, té minulosti, ta holka je úplně krásná, že jo, je zajímavý vidět prostě, jak jsou boháklí a ten byt a tak dále a tak dále. Takže to, o čem jsem mluvil u těch současných fotek, tak tady mám pocit, že bude fungovat ještě mnohem víc a strašně se na to těším. Takže díky za pozornost a děkuju, že jste dorazili.